Večer 17. března patřil havlovickým rybářům. Kulturní sál se naplnil k prasknutí, nikdo si nechtěl nechat ujít slavnostní výroční ples. Spolek rybářů v Havlovicích funguje již od dob první republiky, přesně od roku 1928. Letos tedy oslavil krásných 90 let. Výbor spolku si své dlouholeté tradice samozřejmě velmi váží, proto pro své členy a veřejnost připravil 3 speciální události, neboli 3 oříšky. První takový oříšek představoval tisk stolního kalendáře, druhý televizní medailon, kde se příznivci mohli dozvědět více o historii a fungování spolku. A právě dnes došlo k pomyslnému rozlousknutí třetího oříšku k jubilejnímu plesu. Návštěvníci zde mohli shlédnout 2 vystoupení ve stylu pole dance nebo okusit rybářské speciality zaměřené na rybí dravce. Jak ples hodnotí organizátoři? Když člověk myslí, že to má všechno zmáknout, tak vždycky přijde na něco, co by mohl vylepšit, nebo co se stalo špatně. Letos třeba jsem nepodchytil drobný. Nebyly podchyceny drobný, nebyly 10 koruny, 20 koruny, omlouval jsem se všem, ale nakonec se to všechno vyřešilo, protože tady parta bezvadných lidí, která mě pomáhá, a dopadlo to dobře. Zlatým hřebem večera bylo vystoupení známého imitátora Václava Faltuse. Já jsem tenkrát, když jsem tady byl, tak to publikum bylo vynikající a dneska znova. Já vím, že rybáři, protože nemůžou si u té vody tak moc povídat, takže tady si to všechno řeknou. A 90 roku, jo, to je, jak by řekl komiko, to je potřeba připít dobrý mlíkovér a 50 roku splavu. To znamená ten splávek, aby jsme to do toho splávku, tu oslavu, splavu 50 letou. Jak říkal pan prezident, aby jsme to dobře zapili, aby se dařilo všem tady, Havlovicko-Úpickým organizacím. Jak se tedy daří rybářské organizaci? Mákli jsme si trošku na hospodářské budově, kde jsme předělávali střechu a kde nás to stálo kolem 400 tisíc. Pak jsme ještě předělávali sádky, tam byla investice něco kolem 100 tisíc, takže 500 000 zafrčel jako prd. Jaké je vystupovat na takovýchto akcích v porovnání s představeními v divadle? V divadle ty lidi vám neodcházejí, nepřicházejí, ale o mě se ví z hornicích slavností, že mám tohle publikum rád, kde to odchází, přichází. Protože já kolikrát zavolám na nějaký ty lidi, kteří odcházejí, přicházejí, nějakým tím hlasem, že jako fude říkám, proč vás pěkně, počatěj se, výbor je, až budu končit, já vám řeknu, že už máme zbaleno. Pro všechny zúčastněné byl letošní ples rozhodně velmi příjemným a výjimečným zážitkem. Z rybářského plesu z Havlovic pro televizi ES, Radek Bauriš.